V rámci rekonstrukce staroměstské radnice, která trvá už více než rok, se promění i orloj. Restaurátoři nejspíš změní prvky na jeho astronomické desce. Ta v budoucnosti přijde na toto místo. Zatím tady máme pro turisty provizorní kalendářní desku. Je to vlastně de facto OSB deska s polepem. Na originálu se pracuje, měla by být osazena někdy začátkem září. Kalendárium bude po dokončení oprav vypadat jinak, než byli lidé zvyklí. Vrátí se totiž do své původní středověké podoby. To kritizují někteří odborníci. Vedení města si ale za svým rozhodnutím stojí. Po těch poválečných opravách vznikla úplně jiná deska s jiným motivem než ta původní historická a my navracíme právě tu původní historickou podobu, která byla doposud uložená v Muzeu hlavního města Prahy. Ostatně ono už i ta nová poválečná deska je součástí historie a proto i ji uložíme do Muzea hlavního města. A na těchto fotografiích už můžete vidět to, jak bude nové kalendárium vypadat. V tuto chvíli se ještě nachází v restaurátorské dílně, kde odborníci dokončují poslední úpravy. Vráceno kalendárium bude na věž staroměstské radnice jako jedno z posledních děl, právě proto, aby se mohlo dotvořit v té nejlepší a pro odborníky nejpřijatelnější podobě. Rekonstrukce staroměstské radnice byla rozdělená na tři etapy. V té první restaurátoři uzavřeli a následně opravili věž s ochozem. Poté se práce přesunuli do radniční kaple. Nyní už před sebou odborníci mají poslední fázi rekonstrukce, a to proměnu orloje. Ten bude opraven a nově osazen. Historické astronomické hodiny by tak Pražané i turisté mohli opět spatřit už letos v září. Natálie Forsterová, Televize Praha.